Odznak všestrannosti olympijských vítězů se snaží rozvíjet sportovní talent mladých sportovců. V rámci OVOV se už mezi školáky objevilo několik sportovně nadaných dětí. Dokonce i jedna vycházející hvězda. Český lyžař a mládežnický reprezentant Jan Zabystřan odznak všestrannosti dvakrát vyhrál. Letos získal 18-letý borec na mistrovství světa juniorů 2 stříbrné medaile. Byla to parádní akce. A já mám na to spoustu skvělých vzpomínek a vlastně to, že jsme s týmem byli na druhém místě a já jsem dvakrát obsadil první místo, tak to bylo naprosto skvělý. No. Zabystřan prokazoval svůj talent už v dobách, kdy chodil na Hejrovského základní školu v Chomutově. Pro současné žáky je tak velkým sportovním vzorem. Honza je ikona našich oveček, takže oni jsou strašně rádi, že mají někoho, kdo vyhrál OVOV a chtějí se mu vyrovnat. To znamená, že porazit v jakýkoliv disciplíně Honzu Zabystřana je vlastně pro všechny děti hrozná výzva.